Podle Tóta Mars dříve vypadal velice podobně jako naše Země, takže na ní žili jak jinak než Marťané, kteří využívali sílu prostředku zvaného Merkaba. Mars před milionem let byl stejně jako Země pokrytý oceánem, plný moří, fauny i flory. Co se ale stalo této planetě, že vypadá tak, jak nyní vypadá? Stala se tam událost známá jako Luciferův experiment. Ve svém smyslu je vlastně všechno, co se nachází v raných počátcích či rané fázi vývoje, experimentem. Takže i počátek stvoření můžeme nazvat experimentem. Co to ale vlastně to počáteční stvoření je? O co se jedná? Vlastní stvoření bylo v podstatě pouze vědomí, které se na počátku v tomto stvoření vytvořilo a obývalo samo sebe. Luciferův experiment. Duše je mezidimenzionální a velice mocná a může si dělat cokoliv chce. Pokud se duše rozhodne se odříznout od zbytku vědomí a vytvořit svou vlastní oddělenou realitu, může tak učinit. To je právě nazýváno Luciferovým experimentem. Protože duše jako taková je božská, tedy vlastní Bůh. Od pradávna jsme vedeni k tomu, že Lucifer je zlo, že je ďábel. To ale není pravda. Lucifer je jen další verzí, jak vnímat realitu. Nejedná se tedy o vnímání jen jednoty, jedné reality, ale vnímání duality, tedy dvou realit. Pro Lucifera existuje specifický vzor, květ života. Kdykoliv byl proveden pokus o Luciferův experiment, vždy to skončilo katastrofálně neúspěchem. Vždy se odřezali od lásky a stali se jen a pouze mužskou částí levostranné mozkové hemisféry. Stanou se vždy velice chamtivými, nemají soucit a vše nakonec končí válčením a zabíjením. Před více než milionem let se obyvatelé Marsu připojili k Luciferově experimentu a skončilo to jak jinak než katastrofálně. V podstatě se odstřihli od jednoho celého vesmíru a vytvořili si svou vlastní realitu. Jakmile Marťané přerušili spojení, stali se čistě mužskou, logicky myslící bytostí bez jakýkoliv emocí. A tak se Mars obrátil vzhůru nohama a stal se válečnou zónou. Po chvíli bylo jasné, že není možné, aby Mars přežil. A tak kvůli těmto válkám zničili celou planetu tak, že se stala neobyvatelnou. Že se na Marsu opravdu něco stalo, dokazuje i fakt, že magnetické pole nebylo na Marsu detekováno, ale povrch je zmagnetizovaný. Merkaba. Jak se ale Marťané dostali na planetu Zemi? Všude po celém světě v nesčetně starověkých textech a malbách či nákresech, včetně těch sumerských, najdeme vyobrazený dvojitý tetrahedron, který vyobrazuje takzvanou Merkabu. Merkaba je známa již od dávných dob. Je to energetický hvězdicový tetrahedron obklopující tělo. Po celém světě jsou o tomto seskupení psané záznamy. Slovo Merkaba se skládá ze 3 slov mer, ka a ba, která pochází ze starého Egypta. V jiných kulturách se nazývají Merkabah, Merkaba nebo Merkavah. Mer znamená světlo, 2 proti sobě se otáčející pole světla. Ka znamená individuálního ducha
a ba interpretací ducha v konkrétní realitě. Mekabach jsou tedy proti sobě rotující pole světla, které vytváří současně duch i tělo. Merkaba je v překladu z hebrejštiny vůz. Je to interdimenzionální vozidlo, které nám pomůže k vyššímu stavu vědomí. Takže pokud je aktivována, dokáže nemyslitelné věci, jako je cestování interdimenzionálně přes celý vesmír. Předtím, než Mars byl zničen, Marťané postavili obrovské tetrahedrální pyramidy. Postavili také 3, 4 i 5stranné pyramidy. Respektive postavili komplex pyramid, který byl schopen vytvořit syntetickou Merkabu. Na Marsu jsou patrné obrysy těchto staveb až do dnešních dní. Za 1 000 000 let sice tyto stavby schátraly a byly zakryty prachem a zeminou, ale stále tam jsou známky po těchto stavbách. Protože Marťané přerušili spojení s jednotou vědomí, nebyli schopni vytvořit živoucí Merkabu. Protože ale ovládli levou, logickou stranu, měli veliké vědomosti a tak byli schopni tuto Merkabu postavit synteticky. A tak byli schopni díky vytvořené Merkabě cestovat časem a vesmírem a najít si tak nový domov mimo naši sluneční soustavu a čas. Před úplným zničením Marsu se ale malá skupinka Marťanů pokusila utéct pryč. Nešli tak s většinou Marťanů, ale šli svou cestou. Planetu, kterou našli, se jmenovala Země. Stalo se to před 65 000 lety. Naše planeta je zaujala hlavně proto, že zde viděli otevřený a nepoužívaný vortexový úzel, který přitahoval život. Protože byli součástí Luciferova experimentu, tak se nikoho neptali o žádné povolení a prostě si řekli, jdeme tam. A tak vstoupili díky Merkabě do vortexu a vtrhli k nám. Tím naprosto navždy změnili naši evoluční cestu. Totův otec, Thom, byl jedním z členů Nakals, který se usadil na Atlantidě, na ostrově Adal. Do tohoto ostrova byl zakomponován 12. úzel stromu života a byl mozkem celé Atlantidy. Zde bylo vybudováno malé město zvané Poseidon. Poseidon na Atlantidě. Město Poseidon je to místo, o kterém se Platon zmínil, když mluvil o 10 synech, kteří se zde zrodili. Mluvil o obydlených 10 uzlech ze stromu života. Poseidon také ustanovil zákony pro celou Atlantidu. Poseidon byl vytvořen ze 3 kamenných kruhů, nabarvených na červeno, bílo a černo. Tento symbol je také symbolem Atlantidy, kdy vnitřní kruh reprezentuje Nakals, střední kruh reprezentuje kněžství zvané Maja a vnější kruh reprezentuje obyčejné obyvatele Atlantidy, tedy Lemuriány. Invaze Marťanů. Skrz poslední nepoužívaný vortex vtrhlo díky Merkabě na Atlantidu jen několik málo tisíc Marťanů. Protože už to bylo v jejich povaze, tak první, co udělali, bylo, že se snažili převzít nadvládu nad celým kontinentem Atlantidy. Pokusili se o invazi a vyhlásit válku. Naštěstí jich ale bylo malé množství v porovnání s miliony Lemuriánů. Proto byli zranitelní a tento převrat se jim nepodařil. Místní obyvatele tedy Atlantidu udrželi a Marťany porazili. Bohužel je ale nemohli poslat zpět.
V době, kdy sem Marťané vtrhli, planetární úroveň vědomí dosahovala 14 let, takže jednali jako 14letá dívka. Marťané byli ale zase neuvěřitelně mužská a stará civilizace, takže tento souboj vypadal, jako by se byla 14letá dívka s 60letým mužem. Bohužel obyvatelé Atlantidy neměli žádnou jinou možnost, protože Marťané sem prostě vtrhli, nikým nezváni a nezajímali se o nás a o nic. Jakmile ale tento počáteční konflikt skončil, Marťané souhlasili, že se budou snažit pochopit ženské emocionální myšlení, které jim kompletně chybělo. Chvíli tato koexistence Marťanů a Atlanťanů fungovala. Po nějaké době ale marťanské technologie a logické myšlení bylo pomalu zakomponováno do Atlantidy, i když o této technologie a o tomto logickém myšlení Atlanťané neměli ani ponětí. Ať tedy chtěli nebo nechtěli, toto myšlení se pomalu ale jistě vnořovalo do myšlení původních Atlanťanů. A tak se Atlanťané pomalu stávali i mužským druhem. Marťanský zákeřný plán převzít kontrolu nad Atlantidou se díky tomu stával více a více skutečností. Nepřátelství mezi Marťany a Atlanťany nikdy nepřestalo, dokonce nepřestalo ani na konci dní Atlantidy. Atlanťané byli prakticky svrhnutí a bylo s nimi zacházeno jako s podřadným druhem. Tak tomu bylo až do doby před 26 000 lety, kdy započala další fáze. Tak a to je konec tohoto videa. Já vám děkuji za pozornost, komu se video líbilo, tak budu rád za like a u dalších videí naslyšenou.